7. Jo? Už to funguje. Tak čau. Ne, ještě ne, teď je 7. No a Až do půl já devátý. už chci, aby jsem jednou šel spinkat. Dobro. Ne, do půl devátý. Dědo, já už chci spinkat. Debile. Dědo! Pojď sem! Děda jsem zde. Už je tady. On mi nedovolí spát, Ondra. Jak to? Protože je 7 hodin. 7:30. On je unavený. Není. Nesmí být unavený. Jsem unavený. On Není. se hodně učil celý den, víš? Já taky. Jo, to si je. Co se dělá? Rohlík, máš mi rohlík? To máš tu. No jo, tak čau, já už jdu. Já už nechci hrát. Mě už to nebaví. A co tě nebaví? Hrát, zítra se uvidíme, čau. Ne, přece tě to včera zabavilo, ne? Máma mi to dovolí, ona mi volala. Ne, nedovolí. Dovolí. Ne. Jo. Ještě nepůjdeš spinkat. Ne. Spinkat. Nesmíš jít spinkat. Já jdu, čau. Víš, že to celý natáčím? Víš, že to celý natáčím? Víš, že to celý natáčím? Čau. To je debil. Do prdele, můj citron. Kumte. Můj citron. Ach jo, můj citron. Debil. No, bylo dobrý. Marafaka. Což on je to? Jsem ho znova otravovat. Čurák. On to zavřel. No tak ho nebudem otravovat. Nebudem. Tak jo. A já se s vámi loučím. Já se s vámi loučím a čau.